Česko je podle aktuálních dat hygienické služby na hraně epidemie chřipkových onemocnění. Počet nakažených minulém týdnu narostl o čtvrtinu, téměř na 1500 nemocných na 100 000 obyvatel. Přibylo taky diagnostikovaných s covidem. Minulý týden jich bylo v průměru 1700 denně. Ministerstvo zdravotnictví jako nejlepší prevenci doporučuje očkování. A o současném stavu respiračních nemocí v Česku teď podrobněji s epidemiologem Janem Kinčlem ze Státního zdravotního ústavu. Dobré odpoledne přeju. Dobré odpoledne. Tak možná jenom pro opakování a lepší představu, která respirační onemocnění teď převažují v české populaci. Tak v České republice je paleta respiračních virů, významnou míru má ten zmiňovaný covid, vedle něj RS viry, parachřipka, běžné rinoviry, čili rýma, nemoc, nachlazení. Chřipka jako taková se zatím vyskytuje ojediněle. Ve kterých skupinách můžeme respirační onemocnění vidět nejčastěji? Tak obecně je to u dětských pacientů, ty se s těmi viry jaksi setkávají, postupně se i promořují, proto u nich ta nemocnost je vždycky vyšší. Je tomu tak i v letošním roce, kdy je několikrát více než u dospělých, ale to je prostě normální, děti mají respirační onemocnění několikrát ročně. Ten popis situace, tak jak jsme ho představili, platí pro celou Českou republiku nebo jsou nějaké zásadnější regionální rozdíly? Tak pohybujeme se na mírně zvýšené úrovni nemocnosti, necelých 1500 případů na 100 000 obyvatel, tedy 1500 případů akutních respiračních infekcí na 100 000 obyvatel, tedy ještě to není nějaká výrazně zvýšená nemocnost nebo epidemická, to určitě ne, je to pouze o něco vyšší, než v tuto roční dobu bývá obvyklé z hlediska regionů. Pokud bychom se podívali, tak tu nemocnost nad 1500 má 5 krajů, Jihomoravský, Vysočina, Královéhradecký, Karlovarský a Zlínský. Prostě ty jsou tam určité rozdíly, ale zase, jak jsem zmiňoval, nemůžeme hovořit o epidemii, čili nejsou to nějaké dramatické rozdíly. A pojďme podrobněji ke covidu. Už jsem zmínil to číslo 1700 nových případů denně. Jak moc ta čísla odrážejí věrně situaci? Teď narážím na to, že lidé se příliš netestují. Tedy platilo to tak před 2-3 týdny. Ano, to, co jste zmiňoval, tak to jsou skutečně ti, co se aktivně testovali. Je to logicky vršek ledovce, ta jeho špička. Na druhou stranu si troufnu diskutovat, potřebujeme v tuto chvíli skutečně vědět, jestli mám covid nebo mám chřipku, para, influenzu, RS virus. Všechno to je respirační onemocnění, infekční onemocnění, které se šíří z člověka na člověka. Čili ono není až tak podstatné, jaké onemocnění mám. Ta opatření, ať už když jsem nemocný, případně jestli chci nadále zůstat zdravý, tak ta jsou velmi podobná. Prostě je to nemoc přenášející se kapénkami, takže ta diagnostika má význam především pro vysoce rizikové pacienty, kde třeba je to o cílené léčbě antivirotiky. U ostatních to až tak nutné není. No dobrá, ale minimálně zajímavé nebo relevantní to přece je z hlediska postcovidových následků, které se týkají i zdravých mladých lidí. To máte pravdu, ale tam si troufnu nepatrně s tím polemizovat. Ono něco podobného dělá i chřipka. Existuje i takzvaná dlouhá chřipka, nejenom dlouhý covid, long covid. A dopad třeba zrovna u té chřipky z hlediska zátěže člověka tak je velmi podobný. K tomu existují rozsáhlá americká data na několika milionech pacientů, jak s chřipkou, tak i s covidem. A ten výstup byl velmi podobný. U covidu jako novinky se tomu věnuje samozřejmě větší pozornost. Čili tím rozhodně nechci tu záležitost nějak bagatelizovat, ale chci zase obráceně říct, že i ona chřipka,
banální chřipka pro někoho, dokáže mít velmi podobné důsledky. Takže to je i ten důvod, proč z mého pohledu není až tak nezbytné mít laboratorně potvrzené onemocnění, protože znova říkám, chovat bych se měl velmi podobně u těch respiračních nákaz. Očkování, ať už proti covidu nebo chřipce, je stále doporučováno. Je stále vhodný čas pro očkování proti covidu i proti chřipce? Určitě ano. U chřipky jako takové si troufnu říct, že ty skupiny, pro něž je nejvhodnější, čili seniori nebo chronicky nemocní, tak tam to snad tito lidé vědí. Čas určitě dobrý je tím, že chřipka se zatím vyskytuje ojediněle, čili tady určitě jsme ještě před sezónou. U covidu ten už tady s námi řadu týdnů tedy je, takže tam ta situace je nepatrně odlišná. Člověk, který ještě nebyl očkovaný, tak proti covidu by základní očkování určitě měl mít. Z hlediska přeočkování, tak tam se bavíme opět především o velmi podobných skupinách starší lidé a chronicky nemocní. Pouze jednu jedinou výjimku bych řekl, pokud jsem v minulých týdnech měl nějaké respirační onemocnění a tady v tu chvíli tedy asi je vhodné vědět, jestli jsem měl covid nebo ne, tak asi bezprostředně po dané nemoci to úplně šťastné není. Přeci jenom odstup od prodělaného covidu a očkování ideálně je třeba 2 nebo 3 měsíce. Takže pokud toto bych zvažoval a měl jsem nějaké onemocnění, na své náklady si mohu nechat vyšetřit stav protilátek a podle toho zvážit, jestli to tedy covid byl, a tam v tu chvíli 2-3 měsíce naopak to očkování nepotřebuji a mohu si nad ním uvažovat v polovině zimy, kdy pak pokryju to zbývající část zimního období. Ale pokud jsem neměl respirační onemocnění do této doby, tak jaksi i na covid je zcela dobrá doba a na zimní období poskytne ochranu. Ono jak u chřipky, tak u covidu zase tady podobnosti jsou. Očkování funguje tak, že především zabraňuje těžkému průběhu. Na rozdíl od jiných očkování 100% efekt nemá, ale významným způsobem snižuje průběh nemoci, preventuje závažný průběh, to, že neskončím v nemocnici v závažném stavu. Tam ta efektivita je významná. Dobrá, pojďme na závěr, protože osvěty není nikdy dost, zopakovat ta základní ponaučení. Jak je možné se vyhnout anebo eliminovat aspoň nějakým způsobem to, že onemocním chřipkou, covidem nebo jiným respiračním onemocněním? Jasně, tak je to o určitém stavu obrany schopnosti, čili zvýšit si nespecifickou obrany schopnost svého organismu. Je to pohyb, otužování, dostatek vitamínu, také třeba i dostatek spánku. Neměl bych být obézní, protože tam opět to má vliv na nižší imunitu. V pracovním kolektivu je to také třeba o určité ohleduplnosti vůči kolegům, pokud bych byl nějakým nachlazením nebo nemocný, tak bych třeba měl využít možnosti home officeu nebo sick daye, případně třeba používat roušky, abych tedy nešířil nákazu na své okolí. Jakkoliv česká populace je v tomto významně vyhrocená, tak ale rouška má efekt jako bariérové opatření, tedy že nešířím to onemocnění na okolí. Pokud už třeba jsem v dopravním prostředku, tak je to o tom, že kýchat, kašlat bych měl, tak říkajíc, nikoliv do dlaně, kterou pak kontaminuju prostory, ale třeba do předloktí, to také funguje podobně mytí rukou, vodou a mýdlem, abych právě ty kontaminované ruce jak zase ochránil. A to jsou obecná opatření, nespecifická, která významně snižují možnost nákazy, a když už onemocním, tak zase fungují, že tedy se s nákazou jaksi snáze poperu a snížím závažnost. Očkování jste zmiňoval, to je pak specifická
ochrana a když už jsem nemocný, tak pak bych měl zůstat doma, abych naopak tu nákazu nešířil na své okolí. Jednak tedy z tohoto důvodu a druhá, že bych měl být v klidu dostatek tekutin, aby moje tělo s danou nemocí mohlo bojovat, protože nemoc jako taková může vést postižení plic, srdce a tam ten klid na lůžku právě plní svou funkci, aby nedocházelo ke zhoršování zdravotního stavu. Jan Kinčel, moc vám děkuju. Rádo se stalo, hezký zbytek dne.